Existuje mnoho kritérií, které můžete použít při výběru jazykové školy. K těm nejdůležitějším určitě patří systém osnov, metody, výuky a odborná praxe lektorů. blc4u.com je prestižní internetová škola angličtiny, která využívá systém výuky vytvořený Britským jazykovým centrem, což je mezinárodní certifikační centrum pro tyto kvalifikace. Londýnská komora obchodu a průmyslu, Trinity College London, evropské jazykové certifikáty TELC a Pearson, největší vzdělávací instituce na světě, využívaná firmami jako The Financial Times. Systém výuky, který nabízí blc4u.com, byl vytvořený zkušenými lektory angličtiny disponujícími titulem magistr anglické filologie, jako i lektory z anglicky hovořících krajin s pedagogickou kvalifikací z Trinity College London. David Young pochází z Velké Británie a je učitelem v Britském jazykovém centru. Je zároveň i jedním z autorů platformy blc4u.com. Kromě probíhajících jazykových kurzů se pan Young zároveň podílí i na výuce lektorů a tvorbě mnohých učebnic angličtiny dostupných v Evropské unii. Hello, I'm David Young and I'm the co-author of the blc4u.com online course. You also hear my voice in the listening activities. I have a Delta from Trinity College London, and I have been teaching English as a foreign language for over 15 years. Hello, what's your name? Hello, I'm Henry. Tell me where you are from. I'm from Berlin. What's it like living there? Oh, it's great living here. I really love the city, so it's a lot of things to do and a lot of great people, very international. And do you work or are you a student? I'm working for an internet company here in Berlin, quite big one. Really? That's interesting. Why did you choose that? Well, it's a very international company, quite big, a lot of things to do, a lot of different people meeting there, so yeah, I like it a lot. And what do you like doing in your free time? I like to do sports and travel, so meet with different cultures and travel around, so yeah, of course I also need a lot of English for that. blc4u.com je moderní internetová škola angličtiny, která nabízí efektivní výukový program vytvořený Britským jazykovým centrem, prestižní jazykovou školou a mezinárodním certifikačním centrem. Díky našim zkušenostem a nejvyšší kvalitě našich lektorů je blc4u.com zárukou rychlého pokroku v učení a efektivní komunikaci v angličtině. Hi, mein Name ist Lenya, ich bin vor kurzem nach Berlin gezogen. Ich kellner zurzeit sehr viel. Berlin ist eine sehr internationale Stadt, dementsprechend ist Englisch natürlich auch eine sehr wichtige Sprache für mich. Freunde haben mir blc4u.com empfohlen. Nun fühle ich mich wesentlich sicherer und Späße mit meinen Gästen fallen mir wieder viel leichter. Hallo, ich bin Henry. Ich bin Berliner, ich arbeite hier in einer Internetfirma, reise gern und treibe viel Sport und brauche sowohl für die Arbeit als auch für privat viel Englisch. Und Freunde von mir haben mir blc4u.com empfohlen. Dort kann ich flexibel mein Englisch verbessern, nach der Arbeit, wann immer ich Zeit habe und möchte. Und ich fühle mich jetzt schon wesentlich sicherer. Ich mache den High Intermediate Kurs und habe gerade angefangen, Privatunterricht beim Professor Young zu nehmen. Und das hilft mir sehr, noch sprachgewandter zu werden und wirklich das sagen zu können, was ich möchte. In meiner Freizeit, in der Arbeit und auch auf Reisen.